Třebeš je místní část statutárního města Hradec Králové, která se nachází jižně od historického centra města. Jedná se převážně o obytnou oblast na levém břehu Labe, která má rozlohu necelých 5 km čtverečních a stejně jako v jiných částech města, i tady funguje komise místní samosprávy. No já si myslím, že ta Třebeš byla kdysi samostatná vesnice u Hradce Králové. A to dobré, co vesnice přináší, to znamená takové ty sousedské vztahy dobré, to, že se lidi víc znají, zdravěji a chodí na nějaké společné aktivity, tak to se snažíme tady pořád zachovávat. A my z té komise místní samosprávy se snažíme dělat aktivity, aby se lidi mohli potkávat, aby se poznali, aby si potřásli rukou, aby šli spolu na stejnou aktivitu do budoucna někde zacvičit nebo zafandit fotbalistům tady na hřiště. Třebši se každoročně pořádají společenské akce, například vánoční koncert z kantory. Středobodem sportovního dění je v této části města tělovýchovná jednota Sokol Třebeš. Paní Procházková se v minulosti nejen zasadila o to, že se hala opravila, ale také neuvěřitelných 64 let vede cvičence. Já vedu cvičení rodičů s dětmi, já jsem totiž taky původně byla učitelkou mateřské školy Pohádka, takže trošku mě z toho zůstalo ještě. A tuhle kategorii mám ráda, protože když se děti naučí, že pohyb patří samozřejmě k životu od malinka, tak pak přejdou do těch oddílů pro starší děti, kluci kopou do balónu, holky hrajou třeba basket a tak dále. Takže myslím si, že ten pohyb by měl zůstat od malinka jako až do pozdního věku, dokud nás nohy unesou. Práce komise místní samosprávy Třebeš je soustavná a pravidelná. Členové se pravidelných termínech scházejí a mají stanoveny priority. Pochopitelně, že máme priority, které bychom chtěli, aby se nám zadařily. Akorát, že jsme si vybrali jako naši nejhlavnější prioritu vytvoření nebo stavbu kruhových objezdů v oblasti Dorana na Zborovské ulici. A tato priorita se nám promítá v komisi v práci už nějakých 15-16 roků. Nejhlavnější prioritu, rekonstrukci komunikace Zborovská, bude komise prosazovat i nadále. Kromě této velké akce se v Třebši zaměřují i na další akce. Jsou to pochopitelně takový, nechci říct drobný, ale jsou to věci takový nějaký liniový etapový výstavby, třeba já nevím, opravy chodníků, které se tady dějou etapově, to znamená téměř v posledních letech se dá říct, že furt nějaká část chodníku, který je v rekonstrukci, tak ty věci jako běžně probíhají. Chodníky se momentálně opravují například na frekventované ulici Hradecká. Mezi dalšími prioritami pak mají v Třebši stanoveno například dokončení rekonstrukce ulice Machkova a ulice Klaby.